Všechno je strašně drahé. Jestli máte tenhle pocit, tak nejspíš jenom nerozumíte, jak v dnešní době fungují peníze. Pokud tohle pochopíte, bude velmi těžké nezbohatnout. Většina lidí si myslí, že inflace je nějaká chyba systému, že někdo něco pokazil a z toho důvodu je všechno dražší. Realita je ale taková, že inflace je záměr. A proč? Protože celý dnešní finanční systém stojí na dluhu. Státy si půjčují, tvoří peníze, a jedním ze způsobů, jak plácet tyto dluhy, je znehodnocovat měnu. Co to znamená pro tebe? Že peníze na účtech ztrácí hodnotu. Za posledních 20 let koruna ztratila téměř polovinu své kupní síly. A teď ta důležitá věc. Existují dvě skupiny lidí. Ti, kteří drží peníze na účtu, ti chudnou, a ti, kteří drží aktiva, která rostou s inflací. Nemovitosti, firmy, akcie a ti bohatnou. Inflace není tvůj nepřítel, inflace je nástroj. A buď to pochopíš a využiješ, nebo tě převálcí. A jestli chceš pochopit, jak díky tomu zbohatnout, tak mě sleduj.